To, co právě teď sledujete, je absolutní benchmark League of Legends eSportu. A jestli znáte kohokoliv, kdo má LoLko rád, anebo komu chcete jenom ukázat, jak eSport je fantastický, tak ho pozvěte za náma, pokud ještě teda nespí. Sleduje vás to hrozně moc dneska večer na to, kolik je hodin. My si toho hrozně moc vážíme a strašně moc vám tradičně děkujem, že jste zvolili český komentář. Snad vás bude bavit i ty následující tři hry, protože já jsem 100% přesvědčený, že tohle bude 5 her. JDG jdou na modrou stranu, spoustu věcí se mění, tak jak jsme si po první hře vlastně neměli moc co říct s dávkou, řekli jsme jenom dobrý lolko, protože jsme věděli, že T1 budou volit pravděpodobně stejnou stranu, že asi nebudou zas tak zásadní crazy věci v draftu, nakonec byly teda, tak teď se mění všechno a i o pauze jsme vlastně si říkali, že je tam několik otázek, který musí vyřešit JDG, otázka je číslo jedna. Co na midlane, protože pro T1 zatím dvě hry byla stejná strategie, pushnout mid za každou cenu a jít pomáhat svýmu týmu. K tomu dopomáhají nejenom Buch, ale i Galio a Ryze. Jo. A na druhé straně champion pool, který má Yagao, kromě Talia, úplně není schopný tady tyhle ty věci dorovnávat. To je první věc. Druhá věc je, jak vlastně naložit s tím, když T1 začnou běhat po té mapě, a ty nestíháš scalovat do těch správných itemů v té kombinaci, kterou hraješ pro botlane. A tu hru musíš zásadně zpomalit. Viego se zdál být, nebo zdá být, velmi klíčový pick pro JDG. No a vzhledem k tomu, že teď JDG berou modrou stranu, tak se otevírá možnost jít zkusit pro first pick Aatroxe, kdyby byl otevřený, zkusit sebrat Lucian Nami pro sebe, čímž vyřešíš ten problém číslo dva, který jsme zmiňovali, ale zase otevíráš spoustu jiných věcí a piků pro T1, který můžou být nebezpečný. Velká otázka bude, jestli tuhle hru projde Caitlyn nebo neprojde pro jeden či druhý tým. Zamíchal to prioritou na všech linkách 100%. Pro Yaga třeba v rámci toho midu, tak jako omezený půl je takový trošku eufemismus, řekněme, protože jako nemá jiný půl na světovém šampionátu, než jsou tři čempioni. A to je právě Sylas, to je právě Talia. Sylas se pikl 7x, počítám i tuhle bylo 5 už Taliu, tak to si pro sebe vzal 3x a Azira 2x, takže kdyby musel být forcnutý do nějakého jiného čempiona, třeba do toho Azira, o kterém jsme se právě bavili, že by nemusel být ideální, tak by to byla první výhra pro právě T1 v tomhle draftu. Potom ta priorita na botu, tak tam by se tedy měl minimálně ten Lucian Nami pick změnit pro T1 a JDG by na tom měli zamakat, protože jo, to byla ta tažná síla. Obě dvě hry, to vycházelo, Gume už někdy trošku zvolil šílenost, ale hrál skvěle. Hrál to prostě na limity, občas přes limity, ale vycházelo mu to a ten damage dával. A uvidíme, co ta top lane, ta by se tady mohla odemknout ještě trošku víc, protože samozřejmě ať už je Free 6ix9ine, a nebo Zeus, tak mají neprojde. Obrovský svoje půly. No tak Caitlyn proti Gumu Yoshimu prostě vždycky musí být tom banu, to prostě nejde. Jo ne, tak zamotal tou prioritou pro Zeuse, taky se mi Aatrox zdá ban. Tohle logicky a zajímavý. Aatrox z červené strany, tak ten tam taky je vždycky. Takový dvě tradice máme odškrtnutý a potom ty zajímavosti se Juhany taky ne. To by mělo být Viego ban. To by měl být buď Viego nebo Graves ban. To je pravda. On jako Graves pořád pro Kanavyho je podle mě free win, jako doslova auto win, aby se nebál takhle označit. Nám přišel. A teď co, že JDG zvolí? Může to být ten Viego, je to taky je ten to Viego. Je to Viego first pick určitě. Z druhé strany já bych čekal teď Sylase pro T1 a potom toho Lucian nebo Nami rovnou, i když z té červené strany můžeš defaultnout i pro to Aphelia, by to neměl být problém. Ale Sylase bych čekal jako rovnou takeaway proti Yagaovi. A nebo champion by nebyl problém. Nebo Nami, on je jedno, jestli vezmeš toho Luciana nebo Nami, prostě něco takového. Takže buď teda Lucian, Nami, botlane, default, a k tomu ten Sylas, a nebo se nám tam zase odemkne něco jako třeba ten Ryze, a nebo T1, že by chtěli jenom odpovídat a využít tu černou stranu maximum. Proč ne? Od toho ta červená přece jenom je. Jdeme klasický handshake. Nepředpokládám, že JDG budou chtít pro tuhle hru ještě změnit botlane. Myslím si, že Viego je pro ně natolik klíčový pick, který jim řeší problém toho poškození v midgame, a že Lulu s Apheliem je pořád stejně dobrá volba. Jsem o tom skálo pevně přesvědčený a byl bych v šoku, kdyby šli pro něco jiného. Co potom ale z T1 je druhá věc, protože tady má Faker docela dobrou příležitost na to sebrat pro sebe Sylase. Kdyby T1 považovali Sylase za takhle prioritní pick, protože stále ještě můžeme zmínit teda to, že midlane byla používaná jenom jako linka, která podporuje ostatní, šavuje ty vlny. Takže možná Faker necítí, že klíčem k téhle sérii bude dělat play za Sylase. Klidně ať si toho Sylase vezme, ono přepušuje s čímkoliv, co si navolí. Dá se sebrat odpověď do jungle teďka, může tam přijít ta Vi, která je open a která pro ownera jinak funguje docela dobře.
a tím by byl vlastně první pickban uzavřený. Rice opět? Rice, bojí se, že půjde do banu. Nám to teda míchá dál. A teď můžeš na to se zase odpovědět klidně banem. Pokud to povídáš čistě na EGO v půl. Já už se tady asi ani úplně nebudu bavit o tom, jestli tady Sales bude dobrý nebo ne, to už jsme viděli, ale spíše z toho odpověď tam má být. Je tady preč Talia z druhé strany. Lee Sin proti Onerovi, OK, ten playmaking by to ještě podpořil, tak by se hrálo trošku víc do early. Víc je to docela dobrá odpověď na early agresi od Viega, nebo spíš na to, že ty ho vyhráváš teď na vejničkách dřív. Je tam stále ale Vá, je tam Poppy, je tam, když by na to přišlo, nedej bože, Trundle. OK, Galio, zajímavá možnost. Tady bys hrál čistě do toho Aphelia, pokud bys měl Galia. Takže za mě úplně v pořádku. Jace proti Zeusovi, jo, tady JDG tuší, že se T1 trošičku víc rozřádili. V té hře číslo 2, že rozšířují půl. No, JDG teda moc neblokujou ty jungle picky, tam owner má hrozně moc championů pro sebe. Je otázka, jestli budou chtít hrát 2, i když na to nemají vyloženě ten follow-up, do té 2v2 to žádná velká sláva není, ale co jinýho bys do té jungle chtěl brát? OK, no catch na toho Ryze, to by bylo si nemyslím, že... Je to odpověď na Aphelia. To je teda za mě ale hodně prazvláštní odpověď teda, tady... Já hrozně nerad, já nemám koule na to spochybňovat draft T1, ale Kenan jsem zvědavý. Tady byl skvělý Kennen. Absolutně vynikající Kennen by tady byl. To je vlastně nejtypičnější odpověď, jo? Která právě chodí na Nocturna, hrálo se to několik... Ve finále LPL jsme to viděli. Takže tady by to bylo cool, ale nakonec prošel pro FreeSix na Renektona, takže OK, Renektona si teda vezmeš. Já jsem trošku smutnej, mě hrozně bavila vždycky ta čínská odpověď Kennenem. A Yagao, ten tady nás nebude překvapovat. Ten tady má prostě dvě možnosti. Ryze tady ukazuje, že Silas by byl problematický. Tak si prostě dojde pro toho Azira, pro to odpověď na push. Asi neočekávanější volba, něco, Ježiš, co já jsem vím čekal. Proč. Já vím, zkází. No jas. Já vím proč. Počkej, já... Ještě chvíli, mám čekat. Jo, já si... To objasnění. Hele, Fiora potom na split push, anebo jako klasická odpověď NAR, do toho fightu, nebo ten GP, a opravdu by si hrál ty globálky, že by to T1 podpořili do těch globálek. Yes. To by za mě byla parádička a bylo by to opravdu vymazání toho potenciálu Aphelia, pokud bys divoval botlane, ta odpověď tím Viegem to nebude a je to tak, Zeus tady dostane do hry GPho a T1 opravdu hodně obzvláštnili tu momentální metu. Všechno jsou čempioni, kteří se pohybují na té hraně za tím S týrem, ale absolutně S plus týr botle. Já jsem čekal, jestli tam opravdu přijde teda pick, ze kterého bych upřímně měl velký strach být na straně T1 a do loku, ale jestli podpoří teda tu myšlenku za tím Nocturnem a Gangplank nebyl ten, nad kterým jsem přemýšlel, byla to Camille znova. Protože Camille s Nocturnem už by mi dávala smysl, jako známej to tandem, který jsme už několikrát viděli na zabíjení té backline. Protože tam jsou najednou dvě obrovské hrozby, které se musí řešit a ty vlastně před Nocturnem už nikdy neutečeš, protože jsi v Hextech Ultimatum. Jo, tam se to historicky hrávalo, takže vlastně Camille chodila pro early stopwatche a engageovala jako první, loknula tě do Hextech Ultimatum a Nocturn vždycky zasnula. Takže dobrý večer, gatě dolů. A ty jsi už věděl, že prostě neutečeš, jako nemáš kam. Nocturn mě hodně překvapuje. Hodně mě překvapuje i tak, protože otázka je, co Vi dělá hůř než Nocturn? Nezasíná. Dobře, a dál? Nevystraší potom po té iniciaci tím finem, ale samozřejmě lepší CC v té startu. To. Přesně to tak. To je pravda. Za mě je to fakt jenom to zasnutí. A víš, proč podle mě to přišlo? Čistě jenom kvůli těm pojistkám a těm fightům objektivům. To je můj názor čistě. Protože T1 jdou flipovat každýho Drakea. Tudle, ty nemáš možnost jinou s touhle kompozicí, ty jdeš hrát každýho draka. Je tam jedna věc, ve které je Nocturn trochu lepší. A to je rychlost farmení kempů, protože na 12-18 je Nocturn ještě neustále strašně rychlej jungler, který si dokonce může začít třeba dovolit control wardu na level 1 a tak dále, ale je to pochopitelně champion, který má problémy vlastně, nebo pool velmi podobnej Vi a historicky se Nocturn a Vi nehráli kompetitivně úplně nejvíc z toho důvodu, že se všeobecně mezi hráči tradovalo, nebo aspoň tak to bylo dřív, když oba dva čempioni byli ve hře, ale stejně pro ně nikdo nechodil, tak vždycky mezi hráčema se říkalo, Vi má buď to, Vi s Nocturnem buď mají hrozně moc damage a hnedka chcípnou, když nalítnou dopředu, nebo staví Bruisera a zase nejsou hrozba pro tu backline a chodí jenom jako crowd control boti. Jo. Že vlastně, když se s těma čempionama nedostal extrémně napřed, tak si neplnil ani roli tanka, ani toho asasína.
Teď se nám meta trošku změnila, ti čempioni oba dva jsou vlastně docela dobrá věc, ale stejně když máš na výběr Vi a Nocturna, tak 90% týmu ti na 12-18 půjde pro Vi. Mm-hmm. Už jenom kvůli tomu, že ten crowd control je tvrdší a je garantovaný, zatímco u Nocturna to tak úplně není. Já jsem hodně zvědavej, baví mě to. Teďka ta myšlenka je taková, že přijde kanon baráž, kterou vlastně Hope nemá jak dodžovat jenom pomocí Gale Forceu. No a pak tam máš samozřejmě Nocturne Ultimate, no. To bude prostě švanda, jako. Jo, víš, že je dobrý, samozřejmě je tam ta Emperor's Divide, takže vlastně je tam ultimátka, která Nocturna odrazuje, to jo. Ale tam jinak není jako úplně point click CC, který by tomu Nocturnovi tolik vadilo. Tam je jenom stun od Nocturna, ten můžeš vykrýt, stun od Viega, který taky bude vykrytý z jedničky, na to Nocturna se nedostaneš. Takže v tomhle mě se to zdá docela zajímavý. A mně se to líbí v tom, že tady prostě T1 jdou po té 100% agresi a Nocturne je za mě ještě trošku agresivnější. Než právě Vi právě s tím zasínáním a s tím naletěním long range do toho fightu. Přátelé, pojďme si to hlavně užít, jdeme do BO3, 1-1, JDG proti T1, série, kterou jsme si snad ani nezasloužili v rámci kvality podívané během prvních dvou her a doufám, že tak pokračuje, level 2 tam bude po ještě tom jednom minionovi, ale konec neuvidíme održet, takže tam nepřišlo nic zajímavého a vidět, že T1ci ještě nastakovali tu vlnu a toho miniona tam na piercing line nezabili, takže teď přijde level 2. Gumeuši a Keria zapušovali Houpa. Žádný incident na tom prvním levu tedy nepřichází, navíc už nějaký dobrý trade do Houpa. Trefený dvojitý Včko, ale teď to T1 zvládli o poznání lépe než minule. Ještě jedna maličkost k Nocturnovi, když je zaplá paranoia, tak není vidět Realm Warp od Ryzeho. Okay. To může být možná další z důvodů, proč si T1 mají natrénovanýho z Ryzeho spíš třeba s Ryzem spíš Nocturna než Vi. Může se to zdát jako banalita, ale uvidíme, jestli ve hře třeba neuvidíme nějaký využití těch dvou ultimátek jo, zároveň, která by mohla být hodně nebezpečná, když přijde na jakýkoliv otvíračky fightů, prostě o objektivy. Tudíž to jsou jenom takové jako moje střípky, ale vesměs vlastně jako můžeme se tvářit, že víme, proč to přišlo, úplně nevíme. Jako, prostě taky jenom baráž, jako strašný chaos tam přijde. Tam přijde chaos neskutečný bude, chaos. Jako a v tom T1 umí plavat dive teď na Zuse. Klasická gangplankovina. Ale tady se čeká na pomeranč, na co se první použije, ok, tohle je jenom přesně teď. A to by Zeus měl urát. Six Nine to tankuje, jo? Zeus si v klidu počká, podvěží si to sfarmí, ale Kanavy se druhý rozhodl kolo. Vrátit zpátky, druhý kolečko, Zeus teď nemá moc životu, přichází stun, jednoduchý kvíro, Kanavy musí do fleše. Rozhodl se nakonec tu svou kopii ani nebrát, ale teda respektive kopii Zeuse. Tohle je úplně typická gangplank záležitost. Jakmile někdo pikne gangplanka level 3, musí chcípnout podvěží. A to, že vlastně Owner začínal na topside, páfuje směrem do botu a jde full clear, tak bylo jasný, že tohle zůstane bez odpovědi a bez trestu. Na druhou stranu, tím, že Zeus zvládl sfarmit ještě spoustu minionů a sebrat expy, tak má nákup na Sheen, na který stejně chce škodit recall za gangplanka. A nestratil tak moc, takže ono jako ve výsledku to není žádný velký problém. Jo, přesně tak, ve výsledku je to zaprvé očekávaný scénář, jak jsi řekl, plus žádný velký problém, ale zahraný moc pěkně od JDG, krásně tam pojuglovali to agro a pak se vrátili zpátky. Nocturne je teď topside, ale tuhle 2v2 nevyhráváš, navíc když ještě prohraješ ten iniciální trade, když teďka Fisix nemá cooldowny, Kanavy čeká, tohle je výborný bait. Jo, ale Zeus má možná ještě pomeranč, začíná ho zapínat relativně včas, tady odpaluje první barel, který pokud se nepletu nikoho netrefil, to nevyhráváš. Dopředu Kanavy nemá moc životu, nakonec ale padá, Owner se pouští i do JDG toplaner a dostává celý stun, Slice and Dice a Renekton si připisuje další. A další killy. A to je právě ono, tuhle 2v2 nikdy do Renska nemůžeš vyhrát. Renekton si nastakuje Conqueror a projde dvěma, třema healama. Samozřejmě, jakmile tam bude i ten stun přes Rage, tak je to obrovský damage. Moc hezký bait, Kanavy tak byl dobře fokuslej, Owner se výborně zaměřil právě na něj. To se mi strašně líbilo. Pačo Zuse pak musel přijít, Kanavy už věděl, že by tady asi padl, jak to otáčí. Ale on kdyby vzal tu position, tak ani nemusel padnout, takže to bylo neskutečně blízko. Aby to Free Six Nine společně se svým junglerem obehráli a šli 2-0. Ale týmáci vzali alespoň jeden kill, tak to hodně agresivně a JDG teda na topu začínají roztahovat své království. Tohle je neskutečně akcelerovaný Renekton a tady bych se obával. Jakoby jo. A je to nejlepší top lane na světě ještě k tomu hlavně. Jakoby jo, ale promiň, to je gangplank.
S Gangplankem se to má tak, že Tapek má 17 CS na 40, nedivil bych se, kdyby měl stejně víc peněz než on. Teď se snaží ale utíct pryč, tady je Owner, který by teoreticky měl zálusk na ten shutdown, 369, ale bude mít ready Quiro, tady je Spell Shield, přichází stun, hrozně moc damage, tady přijde Parley, shutdown nakonec získává Owner, Zeus utíká pryč, Kanavy ho chaseuje dál, těžko říct, jestli se na to play ještě něco stane, nep kamera se nám zbláznila a skáče na botlane, Kerry rozdává snare, Faker ale zabíjí Opa, dobrá bublina, přichází bublina, missing, chaseuje Kerryu, ale Faker, oj, je mu přímo patak, ten kill padne, ale Faker si jde pro svůj double a to je Ryze, který na levelu 6 používá Realmar, Zeus na top lane, shutdown na Kanavim, co se to děje? Absolutní krosme přílenství, nám tady rozpoutali T1 a JDG, Zeus nachází ten outplay, podvěží jeden za jednoho nakonec na topu, úplně na konci, ale protože my jsme tam začali, to už je on 2v2, na botu, incident, tam Hope a Missing zase uhráli 2v2 své oponenty, ale Faker přiletěl, Ren Warpem, bere 2 killy, hrozně důležitý moment. A i na tom topu to nakonec vyšlo vyrovnaně, tady máme ty XPčka, Zeus a Faker bez problémů. Ale šílený, to je právě ta agrese, Korea, Čína, tady ty týmy se budou mečovat, prostě půjdou. Ale vysvětli mi to, jak se ti tohle povede, jak se ti povede roamovat na levelu 6 za Ryzeho, mít zapušovanou midlane, vést na CSK do Azira, který má dvojnásobný range, co ty, a je neustále schopný ti harasovat, jak se mohl zase Faker urvat na midlane. Jo, zkusím to vysvětlit podle tady toho, protože ten replay tam snad budeme mít i na midu. Na midu, tak tam, jo, tam prošlo to kombo, aha, ona tam celou dobu byla zařízená ta priorita. Tam ten push prostě existoval v tuhle chvíli Kanavy. Tak ten se ještě tady pustil do Zuse, pak uvidíme samozřejmě i ten replay, to přepuštění. Teď právě jdeme na bot, jo, to je real life, tohle běží v reálu, ale nakonec akci mít nebudeme, už jsem čekal, že do toho půjdeme, no, je tam ten bait na Kanavyho. A nakonec, takže bohužel ten replay celý jsme neviděli, ale jo, šílenost od Fakera, parádní výkon a vstup do toho dalšího utkání rovnou Merkurky, takže se může vysmát tomu úvodnímu poškození od Azira. Je tam zase Týrka, je tam zase Mana Crystal z jeho strany a Faker tady může chodit pro ty trady úplně na pohodu, hlavně on se tím aktivně stakuje svoji kapku. A já jsem spokojený. Frisix tady stále vyhrává ty trady skrz alespoň nějaký ten sustain. Ale GP samozřejmě s Sheenem, to hraje teď příjemně. No neměl tam range momentálně. A Paranoia na bot. Jo, jo, zhasínáme. Jeden kill hnedka bere jungler T1. Hope padá k zemi a Missing se krčí pod věží, jak pod cukní vlastní mámy. Nakonec Missing přežívá, ale Paranoia využitá. Klíčový moment, protože využití první dvou, tří paranoj je klíčový pro Nocturna. Ten Nocturn už byl akcelerovaný, měl 2-2-0 před tuhle paranoju, ale první hned vychází pláty pro bot. T1 využili Nocturna v early, extrémně důležitý, navíc ten GP s tím Sheenem už má o poznání větší pohodu. Pokud tam nebude mít Free 6-9 za prvé, tu první itemizace, za druhé nastakovaný rage do tradu, tak to nepůjde. A T1 potřebují ty první draky, ty objektivy, tohle s velkou radostí klidně tradenou za Heralda. To on je tak nezajímá do toho topu, prostě nehraje, že ti to úplně jedno. Ivanci dojdou pro draka, jsou spokojení, hezký pokrytí mimochodem, vizí od JDG, oni celou dobu vědí přesně co se děje. Faker to obchází, jenom se odehnat Missinga a Houpa, on tam ani nechce dálnit, on jim chce dát tohle pozici a rotací, ten plát dává a vrací se na midlane, kde se mu nespalilo vůbec nic. Drak tady padl T1, teď budou muset opětovat, ale respektive budou muset respektovat Kanavio na to plane, který se bral Heralda, ta informace tam byla, Zeus dostane malinko na čuňu, ale vlastně si všimněte, že z to plane drak, který začal s feedlim Redactonem a byl jakože jo, chodím pětkrát týdě do fitka, dám ti na držku, se najednou stalo takový malý Redacton, co si koupí Kal, aby trošku jako se nafarmil na té lince, protože bonus to flame vůbec nevyhrává. Ale velký plát. Protože v tenhle ten moment už Zeus má dost zdrojů, many a všeho z Sheenu, aby jenom vlastně vzadu používal ty svoje piv-puff a scaloval si dál. A ano, 369 v all-inu samozřejmě vždycky bude silnější, to se ještě strašně dlouho nezmění, možná se to nezmění nikdy. Ale Zeus je vlastně tak trochu už v pohodě. Ta pozice, kdy nemohl vůbec nic dělat, už je pryč. On má dost many na to, aby spamoval barílky, má dost zdrojů na to, aby poukoval přes pádly. A to vlastně je moment, kdy Gangplank je aktivní v té hře. Jo, je to tak. Přesně tak. On si bude tady stakovat. Úplně v tu Frustrike, bude se farmit goldíky pro Onera. Právě přichází Stridebreaker, takže Oner rovnou na svým prvním mýtickým itemu, no prvním itemu a samozřejmě jediným mýtickým. Takže se Stridebreakerem ještě bude mít tu větší sílu na burst kohokoliv. Kolo momentálně naletí a zase by se mohl chystat na bot. Na Missinga ten nemá flash, mohl by být snadnou kořistí a samozřejmě je Houpa. Tak toho budeš muset respektovat od prvního itemu. Teď zatím ne, teď Hope by taky měl být bez problému. Faker možná nainicioval ne, Kanavy tady jenom čistí vizi, on tam je i carry, on tam byl spatřený. Takže v tu chvíli věděli JDG, že to nepůjdou hrát.
A my samozřejmě budeme dál pingpongovat právo, hrát kolem těch objektivů, které tady budou klíčový, rotace dolů do kravata bude úspěšná. Na botu se tlačí pro T1, s tím můžou být spokojení, buduje se tam i docela solidní golová výhoda, už to jde vidět na těch itemech. Tam je navíc ten pickaxe a drag, navíc ten Kaling. Kanavi čeká, teleport použitej, jako odpověď diveu, protože tam byl spacený Faker s Onerem, jak míří do botu. Ale tohle samozřejmě je jako s velkou radostí pro T1 přijmutý. Že tady je velká pohra teď pro Fakera, vyvěra teleportu navíc. Ten teleport tam nebude do dalšího Drakea. Za mě tohle bylo jenom vyhrožování T1, který perfektně vyšlo. Zeus zatím jde do báze s plnýma životama, s plnou manou. Pravděpodobně jenom proto, aby dokončil svůj první mytický item a zkusil sebrat první právo na této play. On ztrácí nějakých 20 CS, ale tady už letí Renekton. Ten nákup a okamžitý flash přichází. I ultimátka od Renektona, defenzivní samozřejmě owner. Pokračovat dál nechce, možná zkusí ještě kvéčko. Je to ale mimo range. 369 s flashem bezpečně přežívá, Kanavi je tady připravený. Zeus ještě rozí tím, že by něco udělal, a tohle dobře čte jungler JDG, čte to celý tým JDG. Zeus se ale opravdu nebojí, prostě i když je tam ten goldový lead, já vám říkám, ten Gangplank není tak bezbraný, jak si všichni v early game myslí. Sleduj, kolik poškození ten champion je schopný už teď vyprodukovat, a to jsme na začátku partie. No, výborně Oner, který tam celou dobu pokrýval Zeus. Kanavi to zkoušel teda hodně optimisticky. Konec do toho nepůjde a Zeus má další pohodu, teleport je zase pryč, T69. Ten tím nic nestratí, ale zase nebude to možný teleport toho draka, Gomeušina, Missinga. Vyklíruje potom i tuhle linku minionu, měl by se teď vracet pro Gale Force, která Lušna posune extrémně dopředu. No a té chvíle, tak tam uvidíme už nějaký ty oly, neuvidíme Gomeušu, který bude skákat dopředu, bude chtít chytat především toho Missinga, který by měl být spíše. Jo, Gale Force právě teď přichází. Pingvard. A Herald, tak ten padá na top, není s tím co dělat, takže padne Frostbreak. Pro JDG potřebují dohánět goldy. Scaling je samozřejmě na jejich straně. Ivan budou dál držet tempo. Uvidíme u těch dalších objektivů. Tohle ale od JDG chytrý, protože oni ví, že do toho topu prostě hrát musí. Je to tak, když už ten Renektor má být silný, tak ho akcelerovat co nejvíc. Pro tu midgame on už bude mít Gordringer dokončený jakožto první item. Předpokládám, že to je Gordringer asi. Bude to Jak říkám, ale Gangplank to, co ztratil na začátku, stále drží, to nějakých 20 CS deficit, dál se to neposouvá, cheatuje si ty penízky, bude využívat i ten first strike v průběhu zápasu. A teď vlastně JDG mají jediný úkol, využít toho Renektona někde na mapě, co nejdřív. Hnedka hledat příležitosti, kde může skrimišovat, kde může bojovat, kde může tankovat a ukázat tu sílu, kterou Bruisery, když se feednou v early, mají. Strašně moc peněz dostal z těch plátů, strašně moc peněz dostal z toho hra, ale to bylo extra 600. V tenhle ten moment má skoro 2000 goldů navíc, ale už to lepší nebude, jak říkám. Pasivka Gangplanka říká jasně, čím delší hra bude, tím bohatší a silnější Gangplank oproti svým soupeři bude. Teď dokonce Zeus challengeuje 369, nebojí se s ním tradeovat, což je dost crazy, protože on ty trady vyhrává. Snaží se ho zabít 1v1, připravuje si barel, odpaluje ho s tím poukem. To je crazy! Oh, tak to už malinko přecítil. To je chyba! To už Zeus malinko přecítil. Gomeuši na botlane, ale cítí svou příležitost taky. Tady all-in, který jde do Kanavio. Wild Growth a nějaký damage zpátky od Hopa, ten má docela dobrou. Dvojici zbraní na tenhle fight, T1 tady nenajdou žádný kill. To byla šílenost, ta Zeuse. A opravdu to zbytečný flash do toho trojitýho Včka od Renektona. Tam to nesmysl byl, to měl hrát přes range, přes ty barany, parano, a my nekončíme. A my zasínáme. A nacházíme třeba junglera, dobrý který flash. Se musel dostat přes zeď. Kanavi dostává na flashováno, Faker je na svém killing spree a chaseuje Missinga. Za ním je owner a v zádech je Yagao, který překvapivě má crownu, že ano. Takže asi úplně nepůjde o burstnout ze stana nulu, navíc Yagao má stále Emperor's Divide, běž poblíž, svůj flash a vůbec všechno, co Azir může potřebovat. Faker se aspoň podívá na zrušení crowny, to je všechno, co tady bude chtít. Najde nějaký ten trade přes Everfrost, samozřejmě Faker už teď momentálně bolí, zase tu hru hraje prostě famózně. Další Drake pro T1, to je ten důvod paranoje, to je ten důvod Nocturna, T1 hrají tuhle hru opravdu výborně, to je early agrese, kterou oni umí skvěle. Na věže je taky srovnáno 1-1. A opět parádně rozehraná partie, hra číslo 3, to je úplně famózní, jsem finále bylo pětky. Pláty, tak ty tam myslím, proto to upadly z topu, že jo? No to byl ten top, ne? To byly kompletně... Jo, ale T1 vyhrávají na pláty. Jo, T1 vyhrávají když na pláty. Když JDG měli Heralda. A jo, vidíš, já jsem se koukal na tu minimapu. Jo, tak no, to je hustý, no. Ty pláty tak jsou dva na midu, jsem viděl, a pak myslím 4 na botu. Ale a to je chyba, to Zeus nemůže udělat takhle flashnou do krokouše.
Takhle, ono jako ztratil. To si mohl dovolit naposledy možná Steve Irwin, ale Zeus asi ne. A hrajeme o Heralda, že JDG mají pozici. Je to tak, dva draci pro T1 a teď se jim zachtělo toho Heralda. Smajtala padá, JDG ho získávají pro sebe. Kanavy jenom doprovodí svůj tým do bezpečí. T1 rotují na midlane, kde se snaží získat pravo. Docela dobrý poke a T1 čekají na nějaký dobrý baril, který by něco třeba mohl změnit. Jagal teď ale ztratil Crownu, který se nebojí něco málo potankovat a Hope ještě není tak silný, aby to zabil sám. Fighty s JDG jsou teďka pro ně hrozně příjemný. Pokud se jim podaří Renekton dostat do toho fightu i bez flashe, tak ho zcela určitě vyhrajou. Je to tak, Gome už je dává výborný poke teďka Lingem a JDG už ví, že to musí stáhnout. Herald pro ně push na mid to nebude, budou možná hrát tu soulu, tam zase Cloud soula. No jestli máme štěstí na vynikající sérii, nemáme štěstí na soulu, ale to nevadí, série zatím skvělá, jako to zkoušíme. Gome už ho tento čte, Gome už ani nemusí používat svoji Gale Force. Vyčkal si na to, stačil mu jenom jeho dash edgeka. A Hope tady získává aspoň nějakou vizi přes svoje turety. A potom i přes jednu vardu, ne, tak ta tam nakonec zůstala. Je tam ta vyženka, takže by to bylo zbytečný. V tuhle chvíli T1 natlačí midlane, můžou jít pro nějaké ty resety, nejsou na tom úplně dobře na maně. Na těch životech by se to hodilo. Možná Zeus bude hledat nějaký barely, proč by taky ne. Tam přichází, nebyl tam připojený ten třetí barel. A v tuhle chvíli T1 opravdu to tempo drží pevně ve svých rukou. Já jsem fakt smutný, ale Peťo, z těch draků. Kdybychom tam měli nějakou tu Hextech Soul, něco takového, ta hra by nabrala ještě šílenější spát. No to nevadí. Já si myslím, že ten Cloud Drake je furt jako skvělej pro spoustu těch čempionů ve hře. A jako zrovna Renekton Cloud Drakea fakt miluje. Protože zapneš ultimátku, dostaneš tolik movement speedu, tam lítáš, že jo. Nocturne má rád taky, no. GP, Lucian. Uraj se ho, je to docela vtipný, protože to zapneš a pak běháš v tom kolečku, než odprotíš rychleji, že jo. Pak to skončí asi jako. Ale Lucian s Cloud Solo je crazy. Kuma dělá chybu, ale nakonec tam není. On není mana na Hope'ovi podle mě, on nemohl vykliknout to Gravitu, takže brz tam nepřichází, Kanavy to nebohlo. Malou Unre má tlačítko od elektriky teďka. No a Gome už je, tak to bych chtěl asi hrát. Zasínáme! No, zasínáme a letíme na Hope'a, ten pravděpodobně dostane Fear, nakonec se stál pryč. Tady přichází Emperor's Divide, dva hráči musí flashovat, jak ho má ale svoje stopoče. Unre se snaží přežít, damage od Azira, Kanavy hraje! Ale JDG zárek připravený a Unre jenom sleduje, jak Faker společně s Gome už jim zabijou Renektora. Jeden za jedno, nikoliv, jeden za dva, ještě carry a někde chcípnul. Neměl svůj heal ready. T1 prohrávají potičku na midlane, tu, kterou si sami vybrali. Lepší pro JDG. JDG totiž potom měli tu výhodu, že už nemuseli jít zpátky, stejně jako T1 museli, ale že mohli jít jenom dovnitř a měli skvělý flank ze strany 369. Tady to našel paráně a povedlo se mu tam tradenout. Tohle bylo hodně greedy, tam on letěl dopředu, ale Gome už neměl životy, neměl ani moc many, tam nebyl prostě žádný follow-up, který by mohl potom přijít a navíc už pro flankoty. Pojďme se na to podívat, tady T1 koukají Joner, čučí, že by tam šel, ale Gome už nemá úplně manu. Navíc, jestli se neprotu, tak tam asi nebyl Kalink, jo, Kalink tam taky není. Takže on se jenom stahuje, snaží se udělat maximum, ale mezi tím tam vidíme vzadu, kde 369 má ten flank na Zeusovi a to je ten nepříjemný Renekton, který prostě zbastlí GPO pokaždý, když ho najde. Ale Faker má aspoň prison, to používá dobře, potom 369 flashuje do své smrti a umírá. Ale tohle JDG zahráli s klidem a moc pěkně, protože tady prostě stačilo jenom počkat, než ta paranoia skončí. To bylo všechno, Gome uši bez many, bez životů celý, bez svýho Kalingu, to není úplně ono. Víš, co je nejvtipnější? Že ten fight nebyl odchyt, že by Zeus face checknul cash, kde by v zárech čekal Renekton. Zeus sám challengenul Renektona znova, no, rozbil se proti němu, mydlil ho tou bambitkou. Renekton, já jsem předtím říkal, že v all-inech je Renekton, i když Gangplank je fakt silnej, tak v all-inech je Renekton furt silnější. Jo. Stejně nám Zeus nevěří, zkouší to podruhý to nevychází. Byl tentokrát pomstěn, takže žádná velká tragédie. Ale Faker se teoreticky mohl věnovat už akci přímo na midlane a třeba by to dopadlo celý jinak, kdyby nemusel zabíjet toho Renektona, který mu tam krájí to paře. Zeus je trochu trigger happy tuhle hru, musím říct. Jako pouští se do toho fakt po hlavě. Já jsem tady toho Gangplanka hypoval, podle mě to tady je skvělý pick a je hrozně silný, ale ještě ne tak silný. No. Ale on to nejde, ještě bych si dal trochu na čas. Ale to je typický, jo, Zeus. Když jsem se koukal na tu sérii proti RNG živě, tak moment, dořeknu, Guma jde dopředu, Kalink je tam popnutej. Jo, byl vysnutý slice a tohle to je hodně nebezpečný. Wild Grove hnedka přijde i do minus, damage je má, ale Guma je už víc než dost. Najednou pokračuje dál, Unre, ten se vrátil na
loupovi a Jagal teď nemá kraunu a musí surfovat pryč. Tady ale Faker, ten má svůj flash, používá Run Prison a další, kdo padá, je missing. JDG ztrácí tři hráče, T1 získávají momentum, kolujou Barona, Jagal jim asi jen těžko zabrání a možná Kanavy si to přišel vyřídit s Fakerem. Tohle ten pro Fakera těžký. Má rost cooldownu, Faker se snaží něco vymyslet, má svůj exhaust, přichází Everfrost, stopoče, ale tohle nemá Xana. Tohle nebyl dobrý timer. Shutdown. Kanavy nakonec zabíjí Fakera, ale Jagal s velkou chybou. Málem šel rituálně obětoval svého junglera. Ale to je zatraceně dobrý. Faker koupil hrozně moc času. A T1 dělají to, co umí nejlépe. Čtou situaci, kde se vzít Barona, kdy akcelerovat hru. A kdy rozšířit tu výhodu. Je to ten Drake, ale whatever. To je úplně jedno. T1 nachází vynikající fight. A tentokrát chytají na švestkách právě Free 69, ten neměl flash, neměl jak utéct. Dostal vlnu, dostal bublinu a padl. Ale kromě toho, že padl Baron a T1, teďka evidentně vyhrávají. Pojďme si říct, co tohle bylo. Tohle byla první chyba Fakera v téhle sérii, jako velká chyba, kterou udělal, protože i v tom zápase, kde prohráli, tak si Galiem zas tak moc chyb nedělal, spíš dával follow-upy do teamfightu a prostě u toho někdy umřeš. Jo. Ale tohle byla první smrt, která byla čistá Fakerová chyba. Jo. T1 měli rotovat k Baronovi všichni, on se zastavil a ničil Vardy. Nechal se skřípnout s bylýma dvěma hráčima a odevzdává 1000 goldů Viegovi. Jo, to bylo huge, to bylo huge. 1000 goldů pro Kanavio. Přesně tak, a tam je podcenil možná i tu jedna veničku, kdyby byla, protože ty healy z Viega tam byly veliký. Tady je výborná vlna na odpověď, hnedka do bubliny, Fírno, prostě Renekton se nehýbe, umírá a rozhodnost o to nedá veliký damage. Strideberg, pop a Hope vybuchuje. Missing, tak ten na flashovaný od Fakera, Faker potom neměl flash do té další situace. A je to ten kill tady, to pak možná uvidíme, Faker se zastavuje u téhle vize, ale uvidíme nakonec jenom radost pro T1, je tam Baron na jejich straně. No a tady už panují nějaké obavy, Free69 ví, že udělal chybu. Leto se tváří guma, hraje do 4 hráčů a potom bublina odpověď. Ježišmarja, ta Navi je tak nepříjemná, teda Navi, ne Navi. Hele, ole, do Ondra, ten se bere kill podvěží a utíká zpátky do jungle, Guma už je ale padá na damage od Alzira. Shutdown si získal Jagao, který sice zemřel na Zeuse, ale aspoň si sebral nějaký gol, díky. Ondr zůstane sám podvěží a pokud se nepletu, tak tohle bylo dalších 700 nebo 800 goldů, který padly pro Kanavio. Teleport rozhád. Teleport, který by ještě mohl někoho tady stát život. Teďka byl spatřen Free69, Zeus chaseuje Kanavio, dává na něj nějaký pouk, ale tady zůstává sám Keria. Zeus teď neví, jestli má jít fightit, nemá jít fightit, když půjde, bude v nebezpečí, když nepůjde Keria. A upře, co mám dělat? Mám jít dopředu, mám jít dozadu. Nakonec se odpaluje Keria na neúplně optimální stranu a Free69 si bere další kill, zatímco Zeus jenom přihlíží. Jo, tam Missing udělal výbornou věc a hnedka jak se dostal Keria na tu kytičku, tak to odpaluje. A Keria už nemá potom jak utéct. Každopádně v tuhle chvíli tak T1 udělali teda velkou sekvenci chyb. Tohle bylo hrozně přeforsovaný, úplný nesmysl dive. Ještě tady na tu tier jedničku potrestanej, skvělej exhaust, který tam byl zodpovězený na Onera, no a teď T1 odevstali ty shutdowny, hlavně nevyužili Barona. Tady zbývá 30 sekund, oni mají plus 500, to není žádná akcelerace. A já připomínám jednu věc, scaling je veliký na straně JDG, tam zase vedou oni. Tohle není hra, kde by T1 přeskalovali svého oponenta, oni musí držet tempo. Pojďme na to mrknout, Guma už je to dost přecítil, zase výborná odpověď od Nami, to je super, Alkanavi. Flashne, Heartbreaker do bezpečí a Hope je teda minus, protože na ní letí Oner. A mezi tím teda Faker a další chyba v jedna veníce, kdy se naučí T1 respektovat toho Renektona. Jako Renekton je prostě broken do té jedna veníčky stun, takže tím teda se neruší. Neměl se rušit tím stunem. On se zrušil tím ultimátka, stunem. Takže to byla jenom dobíhající teda jo. animace. Ok, pořádku, ona byla nějaká dlouhá. No a potom tu chvíli teda zabitý Faker. A teď teda Keria, který pak už jenom padne. To už je jedno. Každopádně obrovský chyby do Renektona za prvé, za druhé přepušování na tom midu. A za třetí tady JDG, oni nemuseli nic ani dělat. Jim to bylo nabídnutý, oni jenom odpověděli svýma exhaustama, svýma rotacema. Tohle T1 je hra, ve které je vidíme chybovat. A nevíme, jestli je to nervozitou nebo tíhou situace. Ale tahle hra je úplně klíčová pro sérii. No jako chyby přichází už jenom kvůli tomu, že T1 se vůbec nežinírujou, jo. Ta agresivita, ze kterou nastupují do toho zápasu, v podstatě bych řekl, až bez respektu vůči svýmu soupeři, tak samozřejmě vznikají chyby. Zeus rushuje kolektor jako druhý item a na feedlio Renektona flashuje za early gank plaga. Okay, teďka pušuje botlane, vůbec se toho nebojí. Typický T1. Absolutně nikdo nemá úctu k tomu, výborně, zápasu a k tomu soupeři. Prostě hrajou, jak jim ruce narostly a ono to nějak vychází. Tohle typický play od T1, který oni umí úplně skvěle se přečtení toho prajaka na vy teď. Asi na poslední chvíli odhalil, že tohle by se mohlo stát, takže neface checkuje, dostane nějaký ten baral, to je jedno.
tohle T1 udělali na turnaji už tolikrát, tohle oni umí skvěle, stejně tak skvěle to ale umí samozřejmě JDG, bublina tam je! Kanavi, tohle by dělat neměl chlapec, který má nad levou shutdown. Kanavi face checkuje znovu a znovu, Heartbreaker už nestíhá ani používat. On staví první defenzivní item, protože je paleně Feedlay. Zatímco znovu se někdo snaží vyzvat JDG to playera, tentokrát si Faker navolil Ignite, aby redukoval healing a měl svůj flash. Faker zabíjí 369. Crazy, teď asi padne na úpady, koluje. Ne, Faker to přerušil, neumí ho nešel. On je schovaný, on je nikdo netuší. Tam je Real Warp, oni ho nevidí. Tavarna minula cash, Tavarna minula cash. Yes. Tavarna minula cash. Faker si v klidu recallne. What do you mean? Jako král. Jak Tavarna minula cash? Absolutně neuvěřitelný moment v rámci zavardění téhle. Úplně jednoduché situace, ale já si myslím spěchal, chápu, ale teleport by tam mohl přijít cokoliv. Neuvěřitelný momenty v rámci třetí hry a T1 začínají Drakea, je to jejich lead, je to zase jejich hra, měl by to kontrolovat. Faker se vrátí na třech itemech, už je tam zóny, bude tam za chvilku rabec. Tři itemy plus Dirk pro Gumeo Shop, Purifier pro Kerryu, velmi důležitý nákup do Renektona. Do Viega, právě do Aphelia. Ale prostě. T1 teď mají spajky. T1 jsou teď nejsilnější, co budou v téhle hře v porovnání proti kompozici. Souhlasím. JDG. Teď je čas. Souhlasím, je to mid-game tým. Jediný, kdo bude hodně sílet, ještě je Gangplank, ale i tak celá kompozice dohromady je teďka na vrcholku své síly a tohle je fantastická podívaná. Je to, mi to připomíná fakt starý League of Legends, který mě na komentování, který prostě bylo pro mě vším. Ne, přesně. Který je pro mě vším. To je úplný návrat. Máš tady prostě Fakera, který dělá play, nahání ho 10 lidí po mapě, nejsou schopni ho chytit. Máš tam prostě skejdující tým versus takový ten agresivní, který se nebojí. Teďka Faker zůstává sám na top side, snaží se ještě něco vymyslet. Přichází, ale tady barel, hnedka stopoče, jeden kill by padl, Kanavi si půjčí Fakerovi Adri, ale tady nakonec spadne. Zeus sbírá killa, Gumeo už si dobíjá. Tady je Kalin, owner nemá moc životu, flashuje pryč, jak ho po něm jde, snaží se ho odrodit. Tady je Emperor's Divide, Missing nemá moc životu, ale tady je off. Guma to má! Nachází dalšího hráče, teď Keria utíká na top side, směrem pryč, snaží se koupit celý vteřiny. Dobrá bublina, pokládá Vardu, Guma už si jde zatím pro red buff, zatímco Keria ještě flashuje. Podpušuje! Nebo to vejska! Jsou tam teleporty, ale někdo jako je Kanavi tu bude schopný defnout. Keria si jde pro ten shutdown, nechce dát goly soupeři, vyčkává, jestli nemá jak to vytrikovat. On kupuje čas! Čas, kupuje cený vteřiny, nakonec spadne. Guma tam bude taky! Kill, ale Guma už si jde rušit recally! Co to věš? Já nevím, co se děje. Já nemám nejmenší dušení, okay, co se děje. Věži, okay, Kanavi okay, to jde okay, bránit. Okay. Gumayushi stále si hraje na holubák a krokodýla na top lane. Crazy! Co to je? Miluju to. Gumayushi prodlužoval celou dobu ty recally, aby tam mohli týmaný dál, oni to využijí. Oni jdou na toho barona. A teď, jestli to bude spacený, je to tak? Kanavi na to může odpovídat, Kanavi se tam kouká, Faker by chtěl odběhnout. OK, T1 tohle nehrají, na tom botu je stále právo, teď to nikdo nebrání, takže teď se tam nikdo nebude dívat na to, jestli náhodou T1 nezačínají toho barona. Teď momentálně to nakonec patří JDG po Missingovi, je tam i ta Visionka, takže T1 budou čistit od startu. Neuvěřitelná šílenost, vynikající Gumayushi, na absolutní limity, Keria udělal geniální rozhodnutí, dokonce se to udržel fakt maximálně, protože tam potřebovali ještě nějaký bubliny, cokoliv. To byla paráda, to, že se Faker nechal chytit, nevadilo, on to jenom baitil, tam jsou ty globály, to je výhoda, kompozice T1, oni to dorotují, oni mají ty ultimátky, aby to doběhli, aby to hráli. Kanavi je tady v mlze, kouká se, co pak se děje, velmi důležitý krab získaný od Onera, tady bude permanentní vize pro T1. Každý krab je důležitý. Je vidět, že nehraje jungle moc. Je to od Cloud9, že už nějakou dobu, jo. To víme všichni, že pro kraby se umírá, ne, je to klíčový. A Kerry a pozor teď na jeho pozici, i Honor, tady by mohli být klidně obklíčení, JDG se na to koukají, ale týma jsou ti, kteří hrají midem a možná Kanavi ho chtějí chytit. Ten mandate, pozor na to, jakmile tě takhne mandate a přeskakuje Gumayushi přes Gale Force, tak to je prostě vymazání, to je hotovo. Možná jsme trochu spochybňovali neustálou rotaci Lucian na midu a Aphelios Lulu, ale musím říct, že poslední dvě hry teda nemám pocit, že by Aphelios Lulu stačili Gumayushi na to, co dělá Gumayushi s Kerryou na téhle mapě, to je prostě crazy. Teďka byl Gumayushi ale spatřený, stále si dává na čas. Ano, jak říkáš, ten baron pará rozhodně, Gumayushi nakonec odskakuje pryč, jenom kupuje čas, že ví, že padá smite. T1 získává i baronet, se snaží backnout zpátky. Vůbec nikdo není v ohrožení. T1 využívá i Real Warp. Teď možná najdou i Kanavi.
Co tam děláš? Ono bylo zhasnuto, oni neviděli, kam portili. To znamená, šel pro Faker Raptory. Faker Flash! Jo, Faker jde pro Jagao. Má stopoček, kupuje čas. Hope s Marelem. Dostává rozjemoc damage. Jeden po druhým padaj. T1 pro Toro. Oh my god, tohle je League of Legends. A tohle jsou T1, kteří získávají ace. A Hope už jsou mid. T1 ovládají hru číslo 3. Jdou pro finish. A jdou pro 2 matchpointy. Faker se blíží svému 5. finále světového šampionátu v kariéře. A tohle byla absolutní fantazie opět. T1 vyhrávají na makro, rychlý rotace, absolutně úžasná kompozice, kde jeden hráč se nechává chytit, ale už tam letí dva. 10 vteřin je málo. T1 zmlátí první věž, zmlátí druhou věž. Kanavi se jenom podívá z dálky. GG, well played. 2-1 T1. JVG se rozpadají, Vapool, T1, korejský powerhouse, mašina je zpátky, legendární Faker, znovu s Ryzem. To, co sledujete teď, jsou střípky vzpomínek, který já jsem komentoval už tolikrát. A když vidím hrát Fakera takhle, na něčem jako je Ryze, tak to sakra smrdí další trofejí. Tohle je neuvěřitelný příběh. Trojnásobný světový šampion. 4násobný finalista, 2násobný vítěz MSI a 10násobný vítěz korejské ligy LCK se blíží těmito výkony dalšímu světovému finále. Nezapomínejme, jsou to JDG, je to jednička z Číny. Tady se ještě může stát úplně cokoliv, tady to může vytáhnout ještě z hrobu 369, tady to může vytáhnout Kanavy, tady se klidně může trošku víc probrat botlane, protože tam za mě je to momentálně neviditelný, tam zatím tu velkou sílu od Hope'a nevidíme. Ale T1 jsou skvělí na makru a na tempo. Oni vzali kompozici, která neustále musela dělat pressure, neustále musela tlačit, musela tam házet ty paranoje, musela tam házet ty realm warpy na kanon baráže. A hlavně musela mít Gumeoshiho v té životní formě. T1 byli zpochybňovaní. Potom, co měli jaro bez prohry v rámci korejské ligy, a potom, co prohráli až teprve finále MSI proti RNG 3-2, kdy vlastně prohráli jen třikrát z modré strany, a všichni říkali, to je chyba modré strany, to je prostě jenom o tom, kdo by to vzal. Ta série byla 50-50. Tak potom padali dolů. Padali dolů díky tomu, že neměli botlane, která by byla konzistentní, že Faker neměl mechaniky, aby často uklikal ty nadějný korejský hráče. A teď v semifinále světového šampionátu proti jedničce z LPL je to zpátky. Famózní Gumeoshi, famózní Faker a tempo, který T1 nastaví, nepustí, drží se o zuby nechty. Když udělají ty malý chyby z přehrocení, tak to potom napraví. A to je playstyle, který připomíná světové šampionáty právě z těch let, který ty si mohl komentovat, my jsme mohli sledovat s těma očima skoro v slzách z toho, jaká je nádhera, když někdo maximalizuje tuhle nádhernou hru League of Legends, a teď je to zpátky. Vůbec mi to nepřipomínej, nebo možná vlastně jo, já nevím, já z toho mám tak trochu PTSD, protože já pamatuju si, když jsme komentovávali a vždycky jsme si říkali, to by bylo tak super, kdyby konečně někdo porazil Fakera, už nás to strašně nebaví. Kéž ty T1 konečně prohrajou, ať už z toho semifinále vysmrdí, my už chceme, aby někdo je challengenul. A pak vlastně po tom období se vrátilo to T1 temno, dejme tomu, a nějakou dobu, že jo, ta slavná věta dynastie SK Telekom je u konce, která potom samozřejmě pohřbila tak trošku jejich snahu o to získávat opakovaně tituly nadále. A teď mám těžký flashbacky z té doby, kdy T1 byly dominantní. A neuvěřitelně, je až crazy, jak se nám meta obtočila úplně kolem dokola, kde stokrát se změnila, teď se tak trochu vlastně začíná podobat tomu, co T1 hrávali dřív. Jo, plus durability patch aspoň trošku nás vrátil ještě i do toho, že přesně jo? Přesně tak, a vlastně i ten herní projev, byť jsou tam z velké části, ne z velké části, byť jsou tam plní hráči až na Fakera, tak ta identita toho týmu začíná zase ožívat a já už jsem tohle třikrát viděl. Uvidíte to se mnou po čtvrtý. Dáme si krátkou pauzu, nikam neodcházejte. T1 si jdou pro svoje finále světového šampionátu.